Tak ahoj. Nebo počkej, tak ahoj všichni, má udělat, no tady to, ty vole, počkej, já tak si udělám nějaký sex, že jo. Takže ahoj, já vás zdravím u novýho videa. Tentokrát bude trošku jinačí video, jsme tady na pastýřské stěně v Děčíně a váže se tohle video k jednomu projektu, na kterém spolupracuju s Asusem. Dali jsme trošku hlavy dohromady, já jsem tady ten projekt měl už delší dobu v hlavě. Asus mi pomohl to nějakým způsobem realizovat, že poslal Zenfone, což je mimochodem telefon, který dělá dobrý fotky. Vlastně o co tady bude v tomhle projektu, bude nějaká série fotek, tady právě z mojeho města rodného Děčína. A vlastně bude to skrz ten telefon, budeme se koukat do minulosti. Mám pár fotek, které jsem našel na internetu, nebo různě poznáme jich. A uvidíme nějaký části Děčína, kde to prostě opravdu starý část roku 1900, blablabla, něco třeba ještě před válkou nebo takhle. Myslím si, že to je zajímavý, jak pro lidi tady z Děčína, tak pro mladý lidi, kteří vlastně nějak netuší třeba, jak to vypadalo. Pro mě samotného to bylo taky překvapení, kolik míst prostě se změnilo, nebo co tam vyrostlo novýho. Takže tady to bych chtěl tím způsobem jakoby vám to nějakým ukázat. A vlastně budeme k tomu potřebovat jenom telefon a malej foťák. Proč jsem si vybral malej foťák? Je to z toho důvodu, že většina lidí, když se dělají takovýhle projekty nebo vůbec když se fotí, tak si myslí, že to je z důvodu toho ta fotka, že vypadá dobře, že tam je dobrá kamera. Když to tady to je prostě foťák, prostě za pár tisícovek, prostě respektive na dovolenou. A chci dokázat to, že i s malým foťákem, nebo i třeba s telefonem právě, který fotí prostě fakt dobře v dnešní době, dají se udělat nádherný fotky a není to jenom o foťáku, jestli máte prostě foťák za nějakých, já nevím, plácnu 60 tisíc nebo tohleto, vůbec to o tom není, je to o nápadu a je to o tom to realizovat nějakým způsobem, dá se to vytvořit tímhle i tímhle prostě, takže o tomhle celý ten projekt je a chci to takhle lidem ukázat, protože kolikrát by to bylo předhazovaný a o tom to prostě není. Takže teďko jsme tady v Křížově ulici a trošku se to tady změnilo od té fotky, jako docela brutálně. Tady už nejsou třeba ty, když vám ukážu ty baráky, tak vlastně tady teďko stojíme v jednom tady z těch baráků. Vlastně ten park je tady udělaný celý novej a prostě ten Děčín se hrozně moc změnil jako od té doby. Já nevím, z jakého roku to přesně je. To bohužel netuším, ale hodně se změnilo to město. Teďko jsme na další lokaci z Děčína a teď jsme u gymnázia Děčínského a u obchodní akademie. Mám tady taky zajímavou takovou fotku, prostě, že tady není vůbec ten park ještě, když se na to kouknete. Teďko tady jde vidět, když se na to zaměříš. Tak ten park tam vůbec není. Vyfotíme tady fotku a budeme zase na další lokaci. Nicméně na tom telefonu je ještě dobrý, co bych zmínil, že když máte třeba Wi-Fi-nu ve foťáku, tak můžete se připojit do toho a hnedka to třeba ty fotky dávat prostě na Instagram nebo tohleto, upravíte se to tom biskokem, je to hodně dobrý, rychlý prostě, můžete to ládovat prostě na sociální sítě, jak chcete úplně a je to bomba. Ale to umí každý telefon, čo? Dneska který telefon nemá Wi-Fi? Takže jdem, jo. Asi jo. Přesouváme se teda jinam. Je krásný den. Dobrečí. Teďko musíme jít tady nahoru, tady. Ale oba, že tam asi nemáme něco dělat. Bude to asi sranda. Doufám, že nás nikdo nesejme a hlavně vlak, že v nás nesejme. Takže my se musíme dostat k tomu zábradlí. Musíme to tady přeskočit, tamhle tunel, tak doufám, že houkaj. Bomby. Už
všechny ty fotky jsou z takového malého kompaktu. A vždycky to není jenom o tom, jaký máte foťák, nebo to je to asi jenom o tom nápadu, akorát teď si myslím, jako, že tady by se asi moc neměli takhle promluvat do duše, ty vole. Co slyším, už to tady ševelí. Ševelí, kolik máme? Tolikhle. Jo hele, on za chvilku má vět, on vždycky jezdí tak před tou celou. Ty vole, jdem. To ne... Máš tam ten feeling, jo? No. Teďka jedeme na Paštýskou stěnu nahoru. A je mimochodem krásný západ slunce. Na Sněžníkem Děčínským. No a... Zhruba tak polovinu fotek máme hotových. Takže bych to viděl ještě i na další den, že to trošku to roztáhnem. Ale... Myslím si, že z toho budou dobrý výsledky, jako. Snad jo, ty vole. Je to teďko tady brutální kopec, nás čeká na chod, který samozřejmě nemám moc rád. Musíš zajet na a plnej. Ahoj, dneska máme další natáčecí den. Jsem trošku nemocnej, ono už není další natáčecí den, ale je to asi týden zhruba, ne? Jak je to dlouho? No, asi ten týden, no. No, jak je to týden a teď jsme tady na Máchově náměstí. A máme tady další zajímavou fotku, takhle když to zabereš, což je takhle, pojď. Takhle, ať to nevidět. No. Vlastně tady ten stromeček malej, tady co je. Takhle, on jde asi docela blbě vidět, tak to je tady ten strom. Takže to nějaký pátek bude asi. Tak se jdem pokusit to nějak vyfotit a uvidíme, co z toho zajde, no. Takže teďko jsme tady na další lokalitě, což je budova ČVUT a takzvaný kokos, což ocenějí určitě všechny pumpičky a ranaři, prostě co sem chodí cvičit. A kdysi dávno to tady vypadalo kluci takhle, nebo i holky vlastně sem chodí, viď? Asi, no. A vypadalo to tady takhle bez křovic, takhle pěkný to tady bylo. No a myslím si, že je to dobrý takhle. Jediná věc, co mi vždycky vadí na tom telefonu, takhle když to musím přetáčet a tohle, že je to takový moc velký na tu manipulaci, prostě ten telefon je moc velký. Úplně nejsem na to zvyklý a tolik mi to nevyhovuje na tom telefonu, jinak jako nemám žádný problém u tohle. Zase na druhou stranu je to dobrý, když člověk chce si sednout, koukat na videa a tohle, je to bomba úplně, třeba na YouTube nebo takhle, bomba věc. To samý na nějaký hry nebo takhle, člověk si to veme prostě jako gamepad a jede, ale takhle na nějakou manipulaci, bojím se, aby mi to nevypadlo z ruky, když i kolikrát, když jsme takhle fotili, tak prostě není to úplně košer. Takže teďko jsme tady na druhé straně nábřeží u Mototechny. Vyfotil jsem akorát poslední fotku vlastně tady tý kašny, která tady to je asi nějak na 1. máje, nebo nevím. Tady trošku zklamalo mě, že nejde vidět úplně zámek, nicméně s tím si moc nepomůže, protože tamhle už je strom. To je trošku to, co mě mrzí. Prostě poslední fotka, no, už tady k tomu projektu. Na focení tady s tím telefonem je dobrý čas zpět. Takže to tam nakliknu, aby to až pojede auto. Zrovna žádný auto nejede, bohužel. Ale jo, už jede. Nicméně ta funkce spočívá v tom, vyfotíme fotku, až pojede něco. A to tam napráskáme, takže teď. Jo. A můžeme se vrátit zpátky v čase, tady vidíte to auto, jak jede, a můžeme si vybrat prostě fotku, jo, jakou budeme chtít. Takže třeba takhle, takže hotovo, a máme fotku, kterou jsme prostě chtěli. Takže se můžete vracet v čase, takže je to dobrý tady ta funkce, hodně když třeba člověk skáče nebo tohle, protože je to obtížný toho člověka třeba zachytit nebo tohle, co tak tohle mi přišlo hodně zajímavý. A je to vlastně funkce vrátit se v čase, což vlastně my děláme takhle s těma fotkama a tohle, takže to je proč ten celý vlastně projekt i vzniknul tady s tím telefonem. Takže tady to bylo takový behind the scenes, doufám, že se vám to líbilo. Tady ten projekt vlastně je spíš o fotkách, ne úplně o videu, ale video prostě jsem chtěl udělat z toho důvodu, že abych vám přiblížil, nějakým způsobem se to dělalo, je to taky si myslím nějakým způsobem zajímavý a linky na ty fotky vám hodím dolů, bude to nejspíš na mojí facebookové stránce,
určitě třeba Asus to použije, si myslím, ne. A bude to určitě i na moje Instagramu, linky máte všechny dole. Určitě nějaký info, kdyby vás zajímalo o tom telefonu Asus Zenfone 2, hodím vám to dolů, link, můžete se na to kouknout. Na fotky, na videa, super telefon, musím doporučit, neměli jsme s tím problém. Říkám ty funkce, to má docela zajímavý, takže to bych určitě zmínil. O focení mi jde nejvíc, nezajímá mě, jestli je to rychlý, jestli je to prostě, já nevím, Bůh ví, co to má vevnitř. Nezajímá mě to, hlavně aby to dělalo dobrý věci, to mě zajímá. A to tady ten telefon splňuje, což je fajn. O kameru se tady staral Vláďa, který má prostě dobrý feeling, musím říct, na to, když jsem se koukal na ty záběry, takže shoutout jemu. A to by bylo asi možná tak všechno. Loučíme se tady prostě za náma krásný děčínský zámek, to si myslím, že se tady k Děčínu hodí úplně nejvíc, protože je to projekt vlastně o Děčínu. Takže to by bylo asi tak všechno, mějte se hezky a čau. Takže mně se povedlo dostat se tady na takovej, nevím co to je, a fotím tady vlastně tady to, já vám to ukážu. Protože ten pohled je jakoby vejš, ale ono to nepůjde asi moc vidět. Ale protože sluníčko, ono to asi moc nepůjde vidět, protože je sluníčko, nicméně je tady fakt dobrý pohled, je to tady odsaď opravdu focený, ještě tady jsou nějaký kočáry dole. Pak sami uvidíte v tom videu. Takže jsem zvědavý, tady jsem v životě nebyl. Je to tady docela hustý. Takže to je jenom takovej, vlastně to ještě extra bonus, takový kam jsem se dostal. Abych to mohl vyfotit a to je všechno.